V Německu v přepočtu za 16, u nás za 24 korun. Tolik stojí v akci láhev známého českého piva. Asi vás napadne, jak je možné, že je české pivo u sousedů výrazně levnější. Mluvčí pivovaru říká, že koncovou cenu určují obchodníci. Jenže obchodníci to svádí na výrobce. Podle nich je na trhu dominantní a využívá toho. Německý slevový leták a 20 piv známého českého piva za více než 13 eur. V přepočtu tedy jedna přepravka 20 českých ležáků vyjde tady v Německu na 323 korun. Jedna lahev tedy na nevídaných 16 korun. A český supermarket. Stejné pivo a opět slevová akce. Jedna takzvaná basa tady vyjde na 478 korun. Jeden kus tedy na necelých 24 korun. Nad rozdílem se podivuje i pan Josef z Prahy, který zrovna vyrazil pro novou dávku stejné značky piva. No to je paráda. No, co se ti Němci mají, že jo? Samozřejmě, že mě to štve. Ale bohužel říkám, jako řadový občan si nic nenadělám. Konečnou cenu v obchodech si vždycky určuje prodejce nebo obchodní řetězec, obchodník, ať už v tuzemsku nebo v zahraničí. Pivovar, který spadá pod japonskou firmu Asahi, má ovšem na českém trhu dominantní podíl. Plzeňský Prazdroj je v Česku vnímán jako prémiové pivo, které vlastně téměř ničím jiným nenahradíte, tak logicky Plzeňský Prazdroj si říká v Česku výrazně vyšší cenu. Německý trh s pivem je strašně rozdrobený. I největší německý pivovar má necelé 3% trhu. Klasická německá piva mohou být preferována před Plzní, má tam silnější konkurenci. Český spotřebitel je pak zvyklý na svůj je tradiční pivo a je ochoten si ji připlatit. Ekonom Petr Bartoň tvrdí, že podobný v uvozovkách problém vidíme i u aut značky Škoda. Ta jsou také levnější v zahraničí. Kde třeba si teprve ten český pivovar snaží vydobít své místo na slunci a tím pádem se snaží vlastně dostat se do chuťových pohárků tamních štamgastů. O výhodnějších cenách se před časem přesvědčil i premiér Petr Fiala. Zjistil, že prakticky totožné výrobky od stejných producentů jsou v Německu levnější a k tomu ještě ve větším balení. Jan Krejsa a Libor Tampier, CNN Prima News.